Tak. A to je náš poslední přechod ke školce, víš to? Teď půjdeme do kopečka a budeme ve školce. Hej, tam už vidím ty vrátka zelený. No. Podívej se mě, Danísku. Ahoj. Ahoj. Tak těší se do školky? Já. Jo. A kdo pro tebe přijde? Maminka. Nebo tatínek? Maminka. Maminka. A bude mít teď papání ve školce, budete mít, viď? Já. Řekneš mu potom, co jste papali? Já. Jo? Tak pojď, lásko, jdeme, jo? Ano? Můžu se dívat nahoru mě. Jasně. Bolí hlava. Musíš se koukat před sebe. Viď? A budeš mít nový kamarádky, že jo? No. A kamarády, viď? Oni už tam na mě čekají. Oni už na tebe čekají, jo? Jo. Tak přejdeme ještě jednou silnici a jdeme do školky, jo? Počkej, jede autíčko, stůj. Musíš se vždycky rozhlídnout, ano? Danielko. Vidíš, ještě jede autíčko. Řekni mi, až nepojede, aby jsme mohli přejít silnici, jo? Můžem? Už nejde. Tak jdeme. Tak, a už jsme na druhé straně. Viď? To se tak těšíš do školky? Ano? Jo. Tak otevřeme vrátka. Tak prosím, princezno. Tak pojď, Danísku, pojďme se převlíknout. To je hezký, viď?